Toto je něco, v čem mají evangelikální křesťané různé názory. A týká se to toho, jestli Ježíš Kristus přijde tajně pro svou církev před sedmiletým obdobím velkého soužení. A potom přijde veřejně na zem. Myslím si, že kolem 90% křesťanů, znovuzrozených věřících a možná i většina z vás věří, že Ježíš Kristus přijde 7 let před tím. Před tím, než začne soužení a tajně vytrhne svou církev. Já jsem tomu jako mladý křesťan taky tak věřil, protože mě to tak učili. Ale když jsem studoval písma pozorně a čestně, zjistil jsem, že to nebyla pravda. Prohledával jsem písma Nový zákon a nemohl jsem najít jediný verš, a to studuji 50 let, který by to učil. Zjistil jsem, že to bylo učení lidské, které vzniklo v Anglii asi před 150 roky. Nikdo v toto učení nevěří v zemích, kde je pronásledování v Číně nebo ve starých komunistických zemích, by tomu nikdo neuvěřil. Vzniklo to v zemích, kde nikdy nezakusili pronásledování. Po staletích je to velmi pohodlné učení. Mnozí z vás jste slyšeli o Corrie ten Boom, která byla vězněna v nacistickém táboře, ze kterého se dostala. Šla do Číny, setkala se s některými pastory po tom, co komunisti získali moc. A oni řekli důvod, proč někteří křesťané ztrácí víru a zapírají Krista, je ten, že misionáři jim nikdy neřekli, že budou muset procházet soužením, utrpením a pronásledováním. Oni nám vždy jen říkali, Ježíš přijde a vezme si vás nahoru. Čekali jsme, že přijde Ježíš a místo něho přišli komunisti. A byli jsme pronásledováni a netrvalo to 7 roků, ale mnohé roky a ztráceli jsme víru. Vidíte, tato doktrina nepřipravila lidi na pronásledování. Před 30 roky jsem začal kázat v Indii. Musíme připravit lidi na pronásledování. Většina věřících se mnou nesouhlasila. Vzpomínal jsem, že 90% věřících si myslelo, že je to falešné učení, ale děje se to dnes v Indii. Za poslední rok jsme viděli víc pronásledování, víc křesťanů bylo zabitých, než co jsem viděl za celých mých 70 roků. A věřím tomu, že tak či onak pronásledování přijde do každé země a musíme být věrní Pánu. Pokud hledáš pohodlný život, pohodový, zapomeň na to říkat si křesťan. Pokud chceš následovat Ježíše, vzpomeň si na to, co Ježíš řekl v Janovi 16:33. Ve světě máte soužení, ale nebojte se, já jsem zvítězil nad světem. Ještě řeknu jednu věc předtím, než se posuneme dále. Co se bude dít těsně před tím, než Ježíš Kristus přijde. Ukážu vám to. 1. Tesalonickým 3.16. Pán sestoupí z nebe s povelem, hlasem archanděla. Poslouchejte, co všechno. Hlas archanděla, boží polnice a potom spolu budeme vychváceni, abychom se setkali s Pánem v povětří. Takže tady máme. Pán přichází v oblacích, anděle jsme vzati ze všech koutů země, polnice. A to je příchod Pána, který známe taky jako vychvácení. Ježíš si nás přijde vzít. Myslíme na to, podívejme se zpátky do Matouše 24, 1. Tesalonicky, nám neříká, kdy se to stane, ale co se stane. Ale když se podíváme do Matouše 24, tam nám Ježíš říká, kdy se to stane. Poslouchejte, Matouš 24, 29. Právě v předchozích verších mluvil o velkém soužení. 21. verš, tehdy bude velké soužení. A potom verš 29, okamžitě po soužení, nepřed. Okamžitě po soužení se zatmí slunce, měsíc nevydá zář a potom 30. verš, syn člověka se ukáže na nebi, bude v oblacích a 31. verš, s anděli a polnicí a vyvolení budou shromážděni ze 4 stran světa. Věděl Ježíš, co říká? Když jsem četl tyto verše a srovnoval jsem písmo s písmem, tak jsem si řekl, jak je vůbec možné, že křesťané věří něčemu jinému a stojí zatím nepřítel. 2. Tesalonickým 2, 1 až 3.
Pokud jde o příchod Pána Ježíše, kolem něhož budeme shromážděni, tedy pokud jde o vychvácení, prosíme vás, bratři, druhý verš, nedejte se tak snadno vylekat nějakým projevem ducha nebo listem domněle pocházejícím od nás, jako by ten Páně měl už nastat. A třetí verš, chci, abyste vnímali, ať vás nikdo neoklame, věřím, že to je, co musíme slyšet. Neboť nejprve musí přijít odpadnutí, apostáze, velké odpadnutí od víry a už se to děje všude kolem nás. A musí se zjevit antikrist, člověk nepravosti, syn zatracení. Ten se postaví na odpor a povýší se nade všecko, co má jméno Boží, nebo čemu se vzdává božská podsta. Dokonce usedne v chrámu Božím a bude se vydávat za Boha. Věřím tomu, že musíme být připraveni na příchod Ježíše Krista, ale taky musíme být připraveni na tento čas pro následování a soužení, kterému budeme muset čelit. A toto je čas, kdy se musíme posilnit. Pamatuj si, že nás na vojně učili, čím více se potíš v míru, tím méně krvácíš v boji. A čím více se připravíme v čase míru, tím více budeme připraveni bojovat, až přijde čas soužení.